opakování, přímka, bod na přímce, cvičení 3. Přečteme si zadání. Podle zadání řešte úkoly do sešitu. Do sešitu na geometrii, který nemá linky, a protože nemá linky, tak máte pod papírem podložku. Cvičení A. Narýsujte tři libovolné přímky A, B, C. Vezmu si pravítko narýsuji ostře ořezanou tuškou přímou čárou. Ještě to není přímka. Pojmenuji malým písmenem a narýsoval jsem tuto chvíli přímku A. Přímky ale nemusíme rýsovat jenom takhle bodorovně. Můžeme narýsovat přímku, která je takhle šikmo. A teď pozor při popisování. V žádném případě není přímá čára, budoucí přímka, žádná linka, abyste na ní napsali takhle B a byla to přímka B. Ne, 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 ne. Máte tu podložku, o které jsem mluvil na začátku, a na ní vidíte linky. Takže pěkně na linku napíšete v tomto případě B a narýsovali jste přímku B. Tak, teď si vezmu ještě takhle pravítko a tady někde stranou, tohle se mi nepovedlo, takže ještě zmažu a znovu narýsuji další přímou čáru a vložím pravítko a pojmenuji C, čili ne jako na linku, ale vy máte linky na té podložce, takže takhle pěkně pojmenuji přímku C. Tak, to je první cvičení. Trvalo nám trošku déle, nevadí. Narýsujte přímku B a vyznačte na ní bod A a bod B. Takže znova. Pravítko a já si to stížím. Já nenarýsuji vodorovnou, ale svislou, protože si Teď při rýsování, pozor, nedal, nepopsal jsem, to by byla jenom přímá čára. Teď je to přímka B. A můžu pokračovat. Vyznačte na ní bod A a bod B. Čili ty krátké čáry tvoří křížek. A pozor zase, přímka není linka. Tak, takhle rovně. Ještě mám narýsovat bod B. Tak, výborně. Čili přímka B a vyznačené body A a B, které na ní leží. Výborně. Vyznačte bod D a poté narýsujte přímku, která tímto bodem prochází. No a mám narýsovat přímku, takže si ji mohu libovolně pojmenovat. Takže vyznačte bod B, D. Tak, bod. Vyznačuji křížkem. Zatím by to byl jenom křížek. Teď mu dám jméno. Výborně je to bod D. A nyní pravítko. Položím tak, aby procházela budoucí přímá čára přesně tím středem. Tak, povedlo se. To hm, celá ano. Pozor, zatím by bodem D procházela jenom přímá čára. Pojmenuji přímou čáru a Bodem D prochází v tuto chvíli přímka K. Tak, co jsem se naučil v tomhle cvičení? Naučil jsem se rýsovat a pojmenovávat přímky a naučil jsem se přímku, která prochází bodem, a ještě jsem se naučil, co pak. Jo, body, které leží na přímce. No, to je hodně věcí, takže ať se to naučíte i vy.